jmenuje Petr Krampera, já jsem majitelem obchodu s nástroji hudebními. Tady jste právě vítáni. Prostředí pro obchod s hudebnínama. Svým způsobem, ale je to i taková určitá přednost tady toho prostoru, protože lidi tady najdou klid, není tady velký výklad, za kterýmž je vidět čilý ruch ulice, ale vidíte zde zahrádku s květinama a v takovém klidném prostředí se dá ten nástroj vybírat úplně jiným způsobem, než ve velkoměstské prodejně. Nástroje, jak se můžete sami přesvědčit, jsou vesměs naladěné. Znáte sami ten pocit, když vezmete nástroj a první, co vás na něm zarazí, je, že neladí. Snažíme se je udržovat stále v kondici a stále naladěné. Tak. Takže klasické kytary pro žáčky, pro začínající hráče, klasické kytary pro mírně pokročilé. To jsou vlastně jedny z těch úplně nejlevnějších celomasivů vyráběných v Evropě. S podívem lze konstatovat, že do 8000 korun se dá pořídit nástroj vyrobený v Evropě. Pak jsou tady nástroje polomasivní, vrchní deska ze smrku, luby záda, ze sapelí nebo mahagonu, luby záda, indický palisandr, vrchní deska cedr, slovenská dovina, ta dominuje tady tomu koutu těch naturálů, polomasivu, masivu a ostatních vlastně modelů. No a pak tady máme elektrické kytary, firma GH Focus, která distribuje mimo jiné i značky Fade a značky Tune. Takže přijďte si jeden z nástrojů vyzkoušet nezávazně, přijďte se k nám podívat.